celého světa před tabulí partnerů, který mají do promoterské společnosti Reumost a vítěz tohoto turnaje byl Peterson. Tam si předávají v podstatě jen tak na oko pro diváky do celého světa převážně PGA Tour, které jsou jeho kamarády nebo jsou nějakým způsobem zavázáni, protože s ním prostě prožili část středí z kvality hřiště a vůbec celé Prahy byl Lee Westwood, který jsem dorazil s celou svou rodinou, s Helen Story, s třemi dětmi, se svým manažerem Jenem a jsou prostě nadšeni. V podstatě stačí sledovat jeho facebookovou stránku, kam on vkládá nejrůznější momenty, které tady s námi strávil a ty ohlasy, křídky. I o takové muži jsme se bavili a pokud by podívá se někde do onlineu, protože tamhle na té velké tabuli. Kteří budou předávat ceny zástupci sponzorů a velmi významní hosté v rámci evropské tury. Gorvida. Protože to dokázal na evropské túře a tím pádem je nejlepší. V tuhle tu chvíli i přepsal historii, protože posunul tu hranici umístění v rámci evropské túry. Dámy a pánové, Filip Nuzek. Tak, Filip dostává cenu od primátorky hlavního města Prahy. A tu je také Petr Dědek. Už jsi tady vlastně podruhé na těchto stupních vítězů letos sám, tak jaký je to pocit v tomhle roce? Jaký to byl turnaj pro tebe tentokrát? Tak, turnaj to byl krásný. Já jsem hrál s hráčem jako John Daly, David Hubble, dneska Polori, takže pro mě to byl zážitek čtyřdení a naučil jsem se hodně věcí a doufám, že příští rok to budu sát znova. Účast v Ryder Cupu, Matthew Fitzpatrick! S rukou Granta McKenzieho dostává oznámení o tom, že bude mít dodávku piva na celý rok. Tak už říká pro sebe i pro své kamarády. John, how did you feel here at Albatros Golf Resort? I want to move here. Peter and everybody and the beautiful staff here, thank you. Me and Anna, we've had a wonderful time, and you people are beautiful. I love you. You too. Thank you, and see you next year. John Daly. A teď už nám zbývá vyhlásit jediné jméno. Je to jméno vítěze, shodou okolností také amerického golfisty, který si tady zažil vítěznou premiéru na evropské túře. Dámy a pánové, vítězem třetího ročníku D+D Real Czech Masters je Paul Peterson! Tak jeden z prvních dárků, který dostává z rukou Jaroslava Pajonka, je sako pro vítěze. To je naše nová tradice, které ušila společnost nebo značka Marco Mirelli. Takže to je první dárek. Teď už přichází, prosím. Ano, na míru šití, ještě se bude upravovat pochopitelně na tělo Paula Petersona, aby mu hezky sušel. A teď už přichází z lahví Moët Chandon, což je naše taková další tradice, country manažer Moët Hennessy Česká republika, pan Jan Kotuč. Další dárek, který dostane Paul Peterson, bude opět s rukou Stanislava Lissnera. Sten? Jsem říkal, že to nebude jenom jedno členství, ale
Albatros Golf Resort má dalšího amerického člena. Takže přesné členství v Albatros Golf Resortu. No a teď už to hlavní s rukou Petra Dětka, majitele promoterské společnosti Realmos, jako první předává šek, řekněme symbolický šek v hodnotě 166 660 euro. A teď samozřejmě vítězná trofej ze Star & Moser, zcela nová, krásná. I'd also like to say a couple thank yous. DD Real and all the other sponsors, really, really special this week. To all the volunteers, thank you guys so much for doing everything. Also to all the spectators, you guys have been fantastic all week. Really appreciate your support. Lovely girlfriend for putting up with the 3-hour conversations with my coaches when dinner's getting cold. To my wonderful physio, thanks Ian for getting me in shape. Dámy a pánové, za námi slavnostní vyhlášení celého turnaje. My vám všem ještě moc děkujeme ještě jednou za to, že jste se v tak hojném počtu sešli a navíc jste vydrželi s námi až tedy do samotného závěru vyhlášení. Děkuji všem hostům, partnerům turnaje a samozřejmě ještě jednou velká gratulace vítězi. Doufujeme, že se vrátí příští rok, budeme moc rádi. Paul Peterson, dámy a pánové, hezký zbytek týdne, hezký zbytek prázdní. A za rok, jak jsme říkali, 31. srpna až 3. září, 4. roční dvě pořadá Jack Masters tady na Albatrosu. Moc se na vás těšíme. Třetí ročník D plus D Real Czech Masters je za námi. Byl to úspěšný turnaj. Startovní pole obsahovalo 156 hráčů. Ve startovním poli byly hvězdy evropského světového golfu, jako je John Daly, Lee Westwood, Jamie Donaldson. Několik vítězů major turnajů, několik vítězů Ryder Cupů a nechybělo 11 českých hráčů. 7 profesionálů, 4 amatéři. Jeden profesionál prošel katem a viděli jsme Filipa Muska o víkendu, který zahrál nejlepší český výsledek v historii European Tour. Samozřejmě tak, jak patří k turnajům Realmostu, padaly nám hole in one, a to 2, najemce číslo 4 ve čtvrtek, najemce číslo 7 v neděli. Dále byl vyrovnán rekord hřiště, 64 ran, úžasný výsledek, úžasná atmosféra. Na letošní třetí ročník přišlo historicky nejvíc diváků. Měli jsme tady silné nové partnery. Děkujeme všem a těšíme se na příští čtvrtý ročník.